Yep. Tam je ptáček Májo. Dvě jsou v myčce. Ano, ale byla jsem na druhou stranu. Nech kytičku, nech kytičku. No, kdyby tady byla, ta by asi ne. Nech kytičku. Nech kytičku. A ty tu bude divný, na ně bude čijáza. Můžeme sedí na poťáku. Kde je ptáček Májo? Kde je ptáček? Kde je tam ptáček Májo?